Já vás zdravím u dnešního videa. Možná se divíte, že za 10 000 odběratelů je teďka recenze, až se čekalo něco jiného. A já popravdě jsem taky chtěla vydat trošku jiný video, ale protože jsem lempl, tak jsem si to úplně jako nepředpřipravila a ta poslední stovka přišla tak strašně rychle, že jsem to nestihla úplně všechno zkompletovat. Takže tohle to není jako úplně video za 10 000 odběratelů, jako ještě bude jiný. Nicméně si myslím, že recenze asijských e-shopů bude v mém podání taky jako trošku zajímavá, protože jako už jsem se k nějakým e-shopům jako vyjadřovala, říkala jsem, jako, že se docela divím, že tam některé youtuberky pořád dokola nakupujou, když vlastně jim přijdou třeba věci s dírou, když jim to přijde nekvalitní, když to smrdí a tak dále. A jako říkala jsem, že by mě taky zajímalo jako to vyzkoušet a že když teda budu mít nějakou takovouhle možnost, tak to jako zkusím, tak to jako přijmu tu spolupráci a potom vám dám vědět, co mi teda vlastně přijde. Dneska se teda jedná o dva e-shopy, vlastně Romwe nebo Romwe, já nevím teďka, jak se to úplně čte, a o Sheinside, nebo dneska teda už Shein. Mám tady dva balíčky, ten jeden suším už asi týden a na ten druhý jsem teda ještě čekala, abych to teda vlastně dala do jednoho videa. Takže tady mám vlastně ten balíček z Romwe, nebo Romwe, jak chcete, a tady teda z Shein. Přišly mi teda vlastně čtyři věci, každá společnost mi teda nabídla dvě. Ty věci jsem teda vybírala úplně strašně dlouho, protože jsem si říkala, tak jako, když už teda dělám recenzi, tak to opravdu budu dělat svědomitě a zjistím, jestli se tam dá jako nakoupit prostě správný číslo, materiál a takovýhle věci. Takže v podstatě na jednom e-shopu tam jsem vybírala asi 3 hodiny, aby mi to sedlo, na druhém e-shopu nevím, asi skoro celý den, protože pak jsem si četla prostě nějaký recenze a tam lidi psali, že jim to jako je moc velký, když jim to přišlo, někdy zase, že jim to moc malý. Takže jako jsem se snažila vybrat věci, jako který mi tak nějak sednou. Takže z Romwe by mi měla přijít teda taková košilka, která má ještě takový dlouhý ocas vzadu, který je v podstatě až jakoby do té podkolení jamky. A pak taková sukně, která je elastická, takže pro mě to byla taková jako sázka na jistotu, že to by mi jako mohlo bejt. A ze Shein by mi měly přijít dvoje šaty, tam jsem teda vybírala hodně dlouho a v podstatě tam byly na výběr skoro jenom samý šaty, to bych vám vlastně taky mohla říct. Když mi teda nabídly tyhle ty věci, tak mi teda nenabídly celý sortiment toho e-shopu, ale dali mi v podstatě jenom odkaz, který je určený pro blogery a z toho odkazu jsem si mohla vybírat, takže jsem si vlastně nemohla vybrat prostě třeba nějaký kabelky, boty, doplňky a takovýhle věci, ale v podstatě jenom oblečení a ještě to oblečení, který je určený vlastně jenom pro ty blogery. No a teďka už bychom se asi mohli vrhnout na to samotné rozbalování, jsem na to teda zvědavá, takže buď tady uvidíte jako jásavou Lilien, která třeba řekne jako jo, tak měly blogerky nebo youtuberky pravdu, fakt ty věci jsou fajn, anebo naopak teda nasranou Lilien, která řekne, že to stojí za prd a že nevím, co s tím budu dělat, že s tím teda asi vytřu podlahu. První si teda vezmeme balíček z Romwe. Mám na to teda jeden pokus, takže jsem zvědavá, jak se mi to povede. Jsem z toho taková jako docela nervózní, protože tady mám jako ještě šílený vedro a jako snažím se to dělat co nejvíc jako bez střihů, když je to teda jakoby spolupráce. A teďka jako koukám, jo dobrý, už jsem myslela, že mi poslali jenom jednu tu věc. Ale máme tady obojí, vypadá to teda takhle, ty balíčky. Takže já nejdřív asi vezmu to dílko. To jsem teda zvědavá, jaký to bude materiál, doufám, že vám tady moc nešustím. A že jestli jo, tak převážně slyšíte můj hlas teda. No a tílko, jako na první omak, jako nevypadá vůbec špatně, je to prostě takovej ten, no, je to takovej neprodyšnější šifon, není to takovej ten úplně lehoučkej šifon, takže na léto je to takový trošku silnější, jako než bych si představovala, nicméně ten materiál je docela jako slušný, jako neřekla bych, že je to něco, co se vám rozpadne pod rukama, je to fakt jako docela dobrý. Ta velikost bych řekla, že mi asi docela sedne, nebo takhle na první pohled mi to přišlo trošku větší, ale když na to koukám takhle, tak si myslím, že to bude docela fajn. A vzadu je teda to, co by být mělo, prostě tohle ten dlouhý ocas. No, zapínání je teda takhle na zip, takhle ze strany a ten zip jako vypadá taky docela v pohodě, ten je docela jako kvalitní, jako není tady nějaký, nejsou tady nějaký nitky vytahaný, prostě je to fakt jako dobrý zip, nikde se mi jako nezadřel, nejsou tam nějaký jako křivý zuby, nebo není to prostě nějaký, že by se mi to zatrhávalo, takže ten je v pohodě, ale teďka jsem tady teda našla první nitku, ta je teda tady takhle nahoře, tak to jsem původně nevěděla, ale takovouhle věc teda seženete kolikrát je v obchodě, že jo. A ramínka jsou teda nastavitelný a jako myslím si, že to vypadá docela fajn, no, tak první kousek jako docela dobrý, co se týče toho materiálu. Ale furt teda mám takovou obavu, že mi to bude trošku větší. No uvidíme, uvidíte to tady v záběru, vám tady dám ještě fotku, jak to teda mělo vypadat původně.
ale myslím si, že ve finále jako mi nepřišel úplně špatný kousek. Jako ta velikost to mě docela štve, protože tam jsem se teda měřila, já nevím, snad 10krát, aby mi to tričko teda opravdu bylo a zdá se mi, že to bude větší. Tak to mě trošku štve, že vlastně je to takové jako svízel, že i když se přeměříte milionkrát, tak vám to pak nemusí bejt. Takže uvidíme teda, jak mi to bude. A jako jinak dobrý, no. Jako jinak si nemyslím, že ten materiál je úplně špatný a uvidíme teda, jak dopadne ten další kousek. Takže tady máme tu sukni. Ta by měla být teda elastická, tam bylo vlastně uvedený nějaký jako rozpětí těch centimetrů, že to mělo být, nevím, dejme tomu prostě 60 až 80 něco. Takže to jsem si právě vybírala kvůli tomu a jednak myslím, že tuhle sukni jsem viděla i teda na Týnuš a líbila se mi, takže jsem si říkala, tak když mám tu možnost, tak si ji vezmu. A jako ten materiál, ten je teda příjemný, to musím říct, že jako ten je naprosto v pohodě, takovej nějaký elastan s bavlnou bych to typla, ten je fajn. A v tom pase, teda to si myslím, že mi bude větší. Jako, já si myslím, že tato sukně je teda určená do pasu, nebo jako viděla jsem to teda tak na té fotce, takže by měla být jako v pohodě, ale když tak na to koukám, tak mě to v tom pase asi nebude. Ale uvidíme, no, třeba když tam strčím nějaký tričko, tak to bude fajn. Jinak je to takový jako zmačkaný, to je jasný, jako to není jako jejich chyba, to je prostě tím, jak to zabalili. Ale vypadá to normálně tak, jak by to vypadat mělo. Tady je výborný video, jako to, když to mám dělat bez střihu, tak to je teda jako docela hustý, takže bez střihu to rozhodně nebude. A jinak tadyhle je takhle vlastně taková kratší sukínka a přesto má být vlastně tato delší. Jako takhle úplně na první pohled nevím, jak to ve finále dopadne. Zase tady to někde jako můžete vidět, já to ještě v tuhle chvíli nevím. Ale celkově jako ten kousek není špatný, jenom si myslím, že prostě ty rozměry a vlastně tenhle ten pas je takovej jako... No prostě, že to neodpovídá. Jednak jako, že to je takový dost vykejdaný. Si myslím, že i kdyby mi to bylo teda, tak se v tom párkrát posadím a bude z toho prostě takovej nechutnej, jako vykejdaný hadr. A jednak si myslím prostě, že mi to nebude ani teďko, no. Takže jako střih v pohodě, materiál bych řekla, že taky docela v pohodě. Ale ten pas prostě, jako já furt říkám, že střih v pohodě, materiál v pohodě, ale ten pas bude vykejdaný, tak asi materiál jako není úplně v pohodě, ale víte, jak to myslím. Prostě tady je to takový nějaký celý povolený, no. Není to takový jako pevný, aby to opravdu něco vydrželo. Takže za mě teda zatím rezima je takový, že je docela zklamání a že kdybych si teda tam měla nakupovat za svý a měla si to teda nechat dovíst, tak bych byla pekelně nasraná, protože už tuhle chvíli jsem docela naštvaná, že jsem na to teda čekala asi měsíc a mám takovou obavu, jako že to asi vyhodím. Jako já si myslím, že tohle to snad v pase ani nikomu nebude. No uvidíme, jako teďka fakt nevím. Uvidíme. No a teďka jdeme na druhý e-shop. Já už se trošku bojím, co v tom balíčku bude. Zatím se teda snažím jako zachovat si humor, ale obávám se, že v příštích vteřinách nebo minutách asi uvidíte velmi nasranou Lilian teda. Takže já to jdu zase tady rozervat. A máme tady dvoje šaty a přišly mi ty šaty, které mi přijít měly, takže to už je teda polovina úspěchu, co jsem tak koukala na čínský e-shopy, takže to je fajn. Mám tady takovýhle šaty s pírkama a vzadu by měl být takový větší výstřih a ještě takový řetízek. A pak tady mám takový šaty, které jsou takový zajímavý, jsou to prostě šaty, které mají takový zajímavý prvek, já vám to radši ukážu. Takže já teda rozbaluju. A na první omak, teda ten materiál je takovej dost nepříjemný. A já nevím, ty bláho, to je nějaký takový šusták, tyjo, nebo nějaký, to je jak ubrus, nebo něco prostě fakt takový hrozně nepříjemného. To jsem teda čekala, že mi přijde něco ve stylu prostě trošku jako saténu, že to bude takový jemný, že to bude příjemný na to léto, ale tohle to je teda, tohle smrdí, já nevím, jak nějaká dezinfekce nebo něco takového, tohle je fakt divný. A ten matroš teda, ten je takovej fakt jako, no prostě neprodyšnej, jako nebude úplně nepříjemný na těle, to si nemyslím, ale myslím si, že jako na to léto teda, na který vlastně se tyhle ty šaty hodí, protože tady je teda výstřih jako kráva vzadu, tak na to to jako úplně není, no. Jinak jako je to v pohodě, jinak prostě přišly mi šaty, které mi přijít měly, je tam ten potisk, který by tam měl být, v pase je gumička, která by tam měla být a tady je řetízek, taky prostě naprosto v pohodě. Ten řetízek je tady přišitej takovým stylem, který se mi teda úplně nelíbí, protože no prostě je to takový jako halabala, ale tak jako dobrý, to si můžu třeba jako udělat potom nějak líp, kdyby se mi to urvalo, ale přijde mi to takový jako udělaný, jako
jakože horkou jehlou, že ten člověk jako neuměl asi nějak extra moc šít, takhle bych si to přišila taky teda. A já jsem jako zvykla si kupovat věci, které jsou šitý třeba jako nějak strojově, že to je takový jako kvalitnější třeba. Nicméně třeba jako takhle ten výstřih nebo tak vypadá docela dobře, to je takový zajímavý, že vlastně tadyhle je to takhle až ke krku, je to tady udělaný rovně. Ten potisk, jak říkám, je fajn, ze začátku jsem se tady trošku zhrozila, protože ty pírka jsou vlastně zakončený jakoby takovou žlutou stopou tady na konci, že to je tak jako udělaný dostracená, říkala jsem si, proč mi to přišlo s nějakým flekem. Nicméně, když to budu mít na sobě, tak se to asi nějak ztratí, takže tohle se tam být normálně mělo, jenom říkám, že jsem se to trošku vyděsila. No a to číslo, to si myslím, že bude asi v pohodě. Netvrdím teda, že bych si je objednala. Kdybych věděla, že mi přijde něco takového, co se týče jako materiálu a co se týče provedení, tak bych si to určitě neobjednávala a radši bych si prostě našla nějakou alternativu tady. Ale pokud to mám brát z toho hlediska, že mi to teda poskytli k recenzi, tak jako to nemůžu vyloženě nějak hanit, no. Ale tak jako vám jde jako vyloženě asi o ten prodej, tak nekoupila bych si to. Osobně bych si to nekoupila. Jdeme dál. A máme tady teda úplně poslední věc a to jsou teda červený šaty, který jsou fakt takový jako hodně zajímavýho střihu, takže jsem na to zvědavá. A už jak koukám na ten materiál, tak bude zase takový jako docela hnusnej. Že to bude takovej ten hnusnější polyester, takovej takovej prostě takovej ten škrábavej, takovej ten neprodyšnej. A zase jsem si představovala ten polyester prostě takový jako kvalitnější, takový příjemnější, protože existují i příjemný polyesterový věci, ale tohle to teda příjemný vůbec není. Je to teda velikost XS a já jsem se to objednala teda záměrně, protože to je vlastně oversize, tak jsem si říkala oversize XS-ku vždycky nosím, takže to by mi mít mohlo. A jinak ty šaty jsou zajímavý tím, že vlastně mají takový dlouhý rukávy a trošku spadlý ramena a ještě tady se dá vlastně na těch rukách udělat taková vázačka nebo taková mašle, což se mi fakt strašně líbilo. A jsou teda, jak říkám, takový jako hodně velký oversize, i jak jsem vám ukazovala v tom minulém haulu vlastně takový ty sandálky, takový ty hnědý z toho H&M-ka, tak jsem si říkala, že vlastně k těmhle s těm šatům by mohly být hezký, takže i z toho důvodu jsem si je kupovala. Nicméně v těchto z těch šatech se prostě na jaře nebo i v létě upečete, takže ten materiál je za mě hroznej. Jako lehce to smrdí, ale ne teda tak hrozně jako ty předchozí šaty. Ale je to prostě taková ta klasická čína, no. Není to prostě nějaká zatuchlina, že by to bylo dlouho někde ve skladu nebo něco takového, to ne. Ale cítit to trošku je, ale tak jako to by se dalo, nicméně ten materiál to mě fakt strašně zklamal. Já jsem vám několikrát říkala, že já jsem člověk prostě, který se potí už když je 20 stupňů Celsia, prostě na mě jako tyhle ty, nechci říkat tropy teda, ale na mě tyhle ty teploty prostě nejsou, takže myslím si, že v těch šatech se budu teda hodně trápit a jestli si je někdy vezmu, tak spíše na podzim. Asi s nějakýma punčuchama, nějakýma teplejšíma, si myslím, že to bude docela jako použitelný, dejme tomu, ale myslím si, že ta kůže v tom vůbec nebude dejchat, no. Takže zase za mě jako dobrý, asi mi to sedne, když mi to teda poslali zadarmo, tak teda tím jako nepohrdnu, prostě dejme tomu, že se to budu snažit nějak unosit. Ale zase, kdybych si to měla objednat sama a přišlo mi tohleto, tak bych asi nebyla zrovna ráda. Jako oni nestály moc ty šaty, byly tam ve slevě, myslím si, že za nějakých 8-10 dolarů nebo něco takového. Ale když to vezmete tak, že ty věci chcete nosit, tak to prostě není nic moc, že jo? Jako proč budete utrácet 250 korun za něco, co si nevezmete? Nebo jako i když je to málo, tak jako v podstatě 250 korun, dalších 200, dalších 200, dalších 200 a pak máte za litr věci, jako který neunosíte, takže k čemu? Takže za mě rezumé takový, že z ani jednoho e-shopu bych si neobjednala. Já jsem teda za tu spolupráci ráda, jsem ráda, že jsem si to teda mohla vyzkoušet, jsem ráda, že jsem vám ty věci mohla nějak zrecenzovat. Vlastně za tuhle tu zkušenost a tak, ale kdybych jako měla doporučit tyhle ty dva e-shopy, tak ani náhodou nešla bych ani do jednoho, protože si myslím, že tady normálně v České republice si můžete koupit daleko kvalitnější kousky za podobné ceny a já nevím, nebo si to prostě radši nechat ušít, ale opravdu je zbytečný prostě nakupovat takovéhle věci i za ty nízké ceny, jako když potom stejně je to takovej jako matroš, ve kterém budete akorát smrdět, protože je to prostě takový hnusný, no.
Takže já vám dám dolů odkazy, abyste se na ty věci mohli podívat, už vám tady běhaly screeny, ale ty odkazy tam dát prostě musím, protože to byla součástí spolupráce. Nicméně nedoporučuju vám to kupovat, je to děsný. Já se snažím jako furt tady být taková pozitivní, abych jako tady na vás nepřinášela nějakou negativní náladu. Nikdy to nedělám, ale tak jako dobře, prostě snažím se tady zachovat si nějaký dekorum a nebejt tady úplně nasraná, ale opravdu se divím, že něco takového jsou lidi schopní prodávat, jako myslím si, že když si zajdete do New Yorku, do Terranovy, do Kropu nebo do Houseu, tak pořídíte za podobné ceny ve slevách daleko lepší věci. A jako opravdu materiálově je to šílený, jako myslím si, že kdyby do tohohle z toho lidi navlíkali třeba malý děti, tak z toho budou akorát opruzený, budou mít prostě, nevím, třeba nějakou vyrážku prostě z toho, jak budou opocený a jako prodávat to i dospělým, prostě mi přijde takový, já nevím, takový nekošer, prostě když něco prodávám, tak ať to má nějakou kvalitu. Takže to byla moje recenze teda Rombé a Sheinside, já doufám, že vám to něco dalo. Tady jste někdy viděli, jak to na mě vypadá, já se nechám překvapit, já nevím, jak to na mě bude vypadat v tuhle tu chvíli. Doufám, že vás to nějak bavilo a ještě mi mají teda přijít další věci, takže jsem zvědavá, jak to dopadne. Pokud stejně, tak rozhodně další spolupráce nepůjdu, protože je to děs. Po oskoušení těch věcí jsem se rozhodla natočit takový malý dodatek teda. Takže tyhle ty šaty, ty jsou pro mě absolutně nepoužitelné, já jenom teda teďka tady nějak jako na ruby. Ale ten materiál je hrozný. Už jenom jak jsem natáčela ten záběr, když jsem si to zkoušela, tak jsem se v tom šíleně pekla. Prostě pak mi v tom bylo úplně blbě. Tady se mi prostě urval ten řetízek, protože mi to jako nějak moc není. Teda, respektive v ramenu mi to je, ale potom přes prsa mi to není, takže asi přece jenom jak se na ty Asiatky, které třeba tak vyvinutý nejsou, tak prostě pro mě je to nepoužitelný. Ty šaty rovnou vyhodím, jako nebudu je ani nikam dávat, prostě za mě je to kousek, prostě za který bych se nemohla postavit, i kdybych to prodávala někde na Vinted, takže hrůza, nechci to. Potom tyhle ty šaty, ty jsou naprosto úděsný, jako možná, že vypadají docela hezky na pohled, třeba když jste to viděli v tom záběru, tak prostě, že se to třeba dá s něčím sladit a na pohled to bude vypadat jako docela slušně, s nějakýma těma sandálkama. Líbí se mi ten nápad, líbí se mi, že to je oversize, líbí se mi prostě to, že tady je vlastně našněrování ta mašle, ale je v tom strašný vedro. Jako fakt to nějak jako tak divně čínsky smrdí, ale tak jako to je jedno. Mimochodem to nebyl žádný rasismus teda. A prostě já nevím, no, jako já bych se za takovýhle věci styděla prostě vůbec to prodávat, někomu to dát k recenzi nebo i k propagaci, prostě fakt se divím, jako že mi něco takovýhleho vůbec jsou schopný poslat. Prostě je to materiál, který je fakt vhodný možná tak na nějaký závěs nebo na nějaký ubrus, ale rozhodně ne k nošení. Takže další věc, která je naprostá tragédie. Tohleto tílko, to jsem říkala, že mi asi úplně nebude a nakonec mi docela je. Dostal si viděli, takže tohle tílko jako ponosím. Nicméně zase to prostě není něco, co bych si objednala. Jako, myslím si, že nevím, kdybych to tady koupila učiněnou někde třeba za stovku nebo tak, tak jako OK, prostě třeba kvůli tomu střihu bych si to vzala. Jako tohle se dá, upřímně tohle tílko není tak hrozný, ale stejně to není něco, co bych si vyloženě objednávala z daleký ciziny. Prostě jo, má to hezký střih, jako na léto vypadá to jako dobře celkem, jako myslím si, že to jste viděli, jako že to není úplně nepoužitelný, ale neobjednala bych si to, prostě už kvůli tomu materiálu ne, prostě není to takovej ten prodyšnej šifon, je pevný, jako drží to tvar, takže jako palec nahoru aspoň za to, ale jako proč bych si to kupovala, jako ponosím to, ale nejsem z toho fakt vůbec nadšená. No a poslední věc je tato sukně, čekala jsem, že to teda bude horší, protože ta holčina, která vlastně si to zkoušela na té fotce, to měla v pase, vlastně vytažený teda, tak jsem si říkala, že to chci teda taky nosit takhle, v tom pase teda to nejde, jako to úplně ztratí tvár a já mám ten pas fakt jako úzký, takže to fakt nejde, ale zase když to popotáhnu dolů, tak to jde, takže když si tu sukni nějak vyžehlím, tak tu asi trochu ponosím, nicméně zase, prostě kdybych si to sama za svý měla koupit, tak nekoupila bych si to. Prostě kdybych si to sama za svý koupila a přišlo mi to, tak bych byla fakt nasraná, že by něco takového vůbec přišlo. Možná, že jsem náročný spotřebitel, ale já si myslím, že za ty peníze se dají pořídit i tady hezký věci a vůbec jako za takovýhle firmy jako by mi bylo skoro stydno, jako že vůbec jsou schopný poslat takovýhle věci. Jako ty dvoje šaty, ty jsou úplná tragédie, to tílko OK, ale opravdu je to, jak když jdete tady u nás v Praze prostě na tržnici a něco si tam koupíte, rozhodně to není nějaká jako exkluzivita, jako kterou byste si museli objednávat.
A jako tahle sukně jako jo, prostě použitelná, ale fakt nevím, no, prostě ta kvalita je taková, no nevím, nenadchlo mě to. Prostě to, co jsem říkala, je pravda, nenadchlo mě to. Jak říkám, odkazy máte dole, já je tam dát musím. Takže se třeba na ty věci podívejte, nějak si to víc proklikejte a dejte mi vědět prostě, jak se vám to líbilo nebo nelíbilo. Já vám to každopádně doporučit nemůžu a nedoporučuju. A my se teda uvidíme v nějaký další recenze, já teda pevně doufám, že dopadne trošku líp. Měli by mi něco poslat se za full, tak uvidíme, jak to dopadne, měli by mi toho poslat trošku víc. Ale byla s nima taková jako trošku zvláštní domluva, takže uvidíme, jak to vůbec bude. Já každopádně se podám nějakou takovouhle podobnou recenzi, doufám, že tam bude víc věcí použitelných. A já se budu na vás těšit dalšího videa. Čau. Já tady umřu, ty vole. To je prostě každý video v létě, ty vole. Tady chcípám, ty vole. Pondělí, respektive zítra, přijím kvůli.